Mám tady Moniku Bagárovou a já bych se vás zeptal na pár věcí ke koupelně. Dobrý den, zdravím. Super. Kdy byla první myšlenka, nebo kdy jste měla první nápad, že budete nějaký domeček stavět, koupelnu realizovat? Mm-hmm. Tak v podstatě ono to přišlo tak nějak jako přirozeně, asi aj s tím, že vlastně se mi narodila malá a já už jsem měla potřebu jako něco budovat, něco řešit svýho. Takže tak nějak jako s tím mateřstvím. Mm-hmm. A co koupelně, jak to probíhalo, jak probíhal výběr, co se týče třeba designu, co jste měla jako preference? Tak já v podstatě jsem jako vždycky měla hrozně ráda takový ty přírodní barvy, zemitý barvy, takže béžová, světlá, bílá, trošku jako taková kaky a tyhle si všechny barvy jsou mi hrozně jako blízký a vždycky jsem měla ráda jednoduchost, takže i v té koupelně jsem se toho držela. Měla jsem samozřejmě představu, že jsem si, když jsme vybírali vlastně tyhle ty kachle, ten mramor, tak jsem říkala, tyjo, ale nebude to moc, tak dáme podlahu jinou. A nakonec jsem vlastně hrozně ráda, že i na podlaze máme stejný ten obklad, protože to prostě vypadá opravdu nádherně. A řekla bych, že ten dům je prostě odrazem jako mě, že vlastně fakt opravdu všude je to jednoduché, já se i velmi ráda jednoduše oblíkám i v tom jako běžném životě, takže tak stejně jsme to řešili ten interiér. Co se týče v koupelně, co byste třeba vyzdvihla v rámci těch koupelen, co se tady povedly? Všechny jsou krásný z mýho pohledu, ale nějaká věc, která vás nejvíc těší, že se jako fakt povedla, že se zvolila? Určitě za mě jako skvělá volba imitace toho mramoru a zlatý baterie, tím pádem jsem krásně zvolila všechno ostatní, lehce do zlata, béžová, dřevo, takže za mě tyto věci bomba. Paráda. Co třeba údržba? Máte nějaké speciální přípravky, nebo my jsme se o tom bavili už? Bavili jsme se o tom. Tak já jsem vlastně tenkrát, jsme se o tom bavili o té údržbě hnedka vlastně na vaší pobočce, tak na to, na ty zlatý vlastně baterie používám jenom vodu a leštím a leštím. A v podstatě na ty ostatní věci klasické prostředky, které používáme roky. Co se týče třeba řemeslníků, jak jste s nimi byla spokojená? Dělala vám to firma, nějaké věci? Vím, že, nebo já klientům říkám, koupelna je to nejtěžší na rekonstrukci, určitě, realizaci toho domu, bytu, čehokoliv. Já musím říct, že já jsem tyhle si věci úplně neřešila, přece jenom jsem jako ženská. Já jsem prostě vybrala a naopak táta, chlap, s kterým vlastně jako, já mám vlastně tento dům s rodičema, takže táta řešil všechny tyhle věci, že to chodilo kontrolovat a tedy, ale myslím si, že to zvládli jako skvěle a že je to moc krásná práce, samozřejmě náročná, takže jsem ráda, že se to hezky povedlo. Super, my jsme tam vlastně spolupracovali společně s Tempusem, který vám navrhoval celý, Tempus Design, který vám navrhoval celý dům, interiér. Myslím, že to krásně sladili a že ty koupelny to podtrhou. Co třeba návštěvy a ty koupelny? Tak samozřejmě vždycky, když přijde nějaká návštěva, no my jsme tady ještě nebyli, ukaž nám to, tak vždycky to projdeme a samozřejmě největší úspěch má tahle koupelna, ve které právě sedíme, protože ona je fakt nádherná. Ostatní jsou taky krásný, ale jsou o trošku zase jednodušší, ale tady vlastně je překvapením pro všechny rozhodně to zrcadlo, ty zlaté baterie a potom jako samozřejmě kamarádka mi říká, hele Moni, já jsem dělala ten tvůj mramor, já jsem si to taky nechala doma udělat. No, jo, takže jako ono to možná na začátku mohlo působit, když jsme vlastně dávali tu anketu, že je to třeba hodně, ale ve výsledku je to tak strašně krásný čistý design, že já si to nemůžu vynachválit. A já už jsem říkal, že to vlastně není vůbec jako nedostupný cenově, že ty koupelny už teďka v dnešní době se dají dělat velmi, velmi hezký. Výběr je důležitý o tom, aby se nehledělo na třeba jenom ještě hodně konkurent třeba hledí na monobrandový jako zadání, že vezmu jednoho, dva výrobce a za nás třeba u nás koupelna skrví. To řešíme tak, že se snažíme vždycky vybírat ten daný produkt, který je hezký a ladí pak do těch konceptů, takže my je hodně, hodně jako stylově mícháme x výrobců z Itálie, ze Španělska a i dokonce z Polska, třeba Poláci mají investují v obrovské technologie do výroby, takže jsou kvalitou úplně stejně jako západní země. Anglie, jo, těch výrobců vždycky vezmeme tu skupinu a třeba ve vašich koupelnách si myslím, že bych napočítal 6-7 fabrik, což si myslím, že je super, že nemáte jenom jednu. Ano. A vlastně hraje to dohromady. Zeptám se, co nejradši děláte v koupelně?
Tak já mám ráda takový ty klasické věci, ta péče o tu pleť, namalovat se prostě a já si myslím, toto je totiž jediný koutek, kde já vlastně jako máma mám aspoň trochu klidu času pro sebe. A když už jako třeba Ruminka není s babičkou, s dědem, tak prostě OK, tak ji sem vezmu, ona si hezky lehne na tu vyřívanou podlahu a kouká třeba na pohádky, takže mi dá vlastně ten čas pro mě a dá se to jako i pěkně zkombinovat. Každopádně já se aj hrozně těším, když si tu koupelnu můžu uklidit. Já ráda uklizím, pro mě je to takový jako relax. Uklizení i v hlavě. Takže já... Ahoj, zrovna před chvilkou jsme se o tobě bavili. Maminko? No. To nejede. To nejede, tak pán ti s tím pomůže, běž ho poprosit, jo? On ti pomůže to zprovozit. Já hezky naštívit, to je úžasný. Takže já ráda si tu koupelnu uklidím. No super. Máte nějaký třeba příběh, tajný příběh z koupelny, něco, nějaký románek, nevím, jak to nazvat? Nemám. No, to je sranda. Hele, tak z koupelny. Když jsme se sem stěhovali a byli jsme se podívat, jak už skoro byly věci dokončené, tak jsme tam měli hnízdečko. A byly tam vajíčka, byl tam ptáček a vždycky tímhle s tím oknem si jako lítal. Tak jsme právě s Ruminkou poprvé takhle viděli a mala měla možnost nahlídnout. Akorát jsme teda ptáčka trošku vystrašili a to mě bylo teda líto. Ale vrátil se a všechno dobře dopadlo, protože ti dělníci tady pracovali. Věděli, že tam to hnízdečko je. Věděli, že tohle okno musí nechat otevřený. A myslím si, že jako ve finále se to všechno vydařilo pěkně, protože ptáčci vyrostly, odletěli, maminka měla možnost je hezky krmit a fungovalo to pěkně. Je to úžasný. Já bych se samozřejmě jako ještě na konec zeptal, celkově kdybyste měla shrnout nějak spolupráci, nebo v čem vnímáte nás, ať to jako, to bude točit působit trošku jako reklama, to není cíl. Ale v čem byste nás třeba jako definovala, v čem jsme jiní oproti trhu? Určitě máte zkušenost i s firmama, i s dodavatelama v rámci domu. Proč si třeba zvolit nás? Tak já musím říct, že mně se úplně první, když jsme se vlastně potkali, tak se mi velmi líbil váš jako přístup, že jsem vlastně přišla k vám na prodejnu. Popovídali jsme si, vy jste mě ovšem všechno řekl, co je nejlepší možnost, co hezky funguje, co je vlastně jako v praxi ideální. A ptal jste se mě prostě na spoustu věcí kolem, takže za prvé prodejna, návštěva, prostě pověnovali jste se mě skvěle. Za druhé se mi velmi líbí vaše prezentace, že opravdu i na tom Instagramu se věnujete se svým zákazníkům, nejen na prodejně, ale i na tom Instagramu, který je velmi důležitý, protože i já, když si chci něco vyhledat, tak se prostě pojádám na Instagram a kouknu se, jak ta firma funguje, jak působí, co pro ten svůj biznis dělá. Takže já vás obdivuju, že teďka točíte hezký videa. A já vnímám třeba koupelnu, jako mám dvě děti a vidím to doma, že koupelna je úplně největší wow efekt pro malou, že miluje vanu. A vy máte vlastně taky úplně krásnou, úžasnou vanu. Co třeba říká Ruminka na to? Právě proto jsme to volili, že jo, tu vanu, protože jsem věděla, že se ráda koupe a tak. A to je vlastně i dobře, že jsme to zmínili, protože i tohle je moment, kdy ona je ve vaně a já mám čas být ve svém koutku u zrcadla, vyčistit si pleť atd. Takže i v tento moment je to vlastně taková zábava, že ta maminka má prostě prostor a Ruminka je teda, ta vydrží ve vaně velmi dlouho, takže ta je spokojená a ještě plánujeme akorát dokoupit více hraček. Takže jestli máte nějaký tip, kde můžu nakoupit dětské hračky do vany, tak mi dejte tip. Kolik třeba trávíte času v koupelně celkově za den? Není toho moc, není toho času moc, protože já prostě jsem máma, mám povinnosti, já se dlouho nelíčím. Já si myslím, že moje ráno je třeba 20 minut. Můžu tady být i 30 minut, když je více času a prostoru, ale můžu tady být i 10 minut. Takže mám to rozdělený podle toho, jaký den, co, jak mám v plánu, jak je Ruminka vzhůru nebo není. A kolik vlastně času na to ráno můžu mít. Já nevím, co k tomu víc říct, já mám radost vždycky, když vidím takovýhle koupelnu, že moc děkuju za rozhovor. Já taky moc děkuju. Ještě jednou moc děkuju, že jste nás sem pustila z vašeho království. Děkujeme za návštěvu. Budu se třeba někdy těšit na další setkání.
Já taky. Díky. Tak ahoj. Ahoj.